Čau lidi, přišly nové balony na tréninky, takže si myslím, že se dáme teďka 10 střel. Uvidíme, jaká bude nejlepší s jakým balonem. Potom přijdou bránky, rozlišováky, všechno, takže se máte na co těšit. To bude v dalším videjku. Takže jdeme na střelu. Tak jo, nejlíp se mi kopalo asi tady z mistrovství světa balónkem, takže to asi nejhezčí gól bych řekl a nejlíp se mi s ním kopalo, takže klasický závěrečný rainbow flick, takže ano. Takže já si myslím, že tohle videjko může tady tímto skončit a zatím zdar!